Se bavili o porovnání pivotů, tak přeci jen Šimonu Puršovi to letos tolik neskáká, tak jak Markus Novák, který je první, co se doskoku týká celkově. Šimon Puršl až ve čtvrté desítce, ale podívejte se, i švédský obr prohrál tenhle rozkok, ne tedy proti Puršlovi, ale proti Niklasovi a Brňané tak měli možnost prvního útoku a klasický stepback Bálinta. Richard Bálint za dva body, bylo to s přešlapem. Taková typická česká pozice Bálinta, ten odskok od obránce, teď ani ten odskok nepotřeboval, obránce byl poměrně daleko, měl hodně místa na tu střelu. A zápětí přišla ztráta, jeho ruky špatná, nebo přesná na Romana Marka. Jakub Štěřina určitě ve své roli. Mňádek rozláčil se kolem Krakoviče a byl v autu. Ta noha mu zaplula do zámezí. A tohle je tedy opavská ztráta a další možnost brněnského útoku, kterého se zhostí v roli režiséra Roman Marko. No, jako všichni se vlastně vrátil po několika zápasovém výpadku, kdy po dvou zápasech proti USK už nepomáhal svému týmu díky drobnému zranění, takže teď je zpátky snad v plné síle pro domácí. Ricky Konter opavských. Jakub Slavík přichází o míč, ale byl zadržen nedovoleně při tom svém nájezdu nebo pokusu o něj. A uvidíme jeho dva trestné hody. První úspěšný a teď může Jakub Slavík srovnat se soupeřem krok, tak také činí. Mali. Vlastně přenesení míče na Mikesna, ale ten tím nadýchaným bokákem nedokázal sporovat. Naopak nová akvizice Slezanu Keenan Gumps a jeho první příborový podpis. Na druhé straně útoční faul Jakub Trakovič teď si příliš pomohl při té cloně na Jakuba Šiřinu. Teď jednou vidíme, že tam trošku pohyb bokem. Jakub Krakovič, který zvládl fantasticky ten závěrečný sedmý duel proti Pardubicím, kdy už Brňanům teklo do bod tři důležité trojky a výstavní double-double. A tohle je ta ohromná síla švédského obra Matiase Markusna. Pochválme, ale jako Paši Řinu ten skvělý přehled pod košem, kdy se vlastně vyhýbal blokujícímu pivotmanovi a ještě dokázal shodit míč na celého spoluhráče. Na druhé straně je krásná akce, pick and roll, běhnutí. A skoro to vypadalo, že chce zarazit i Mikkelsen, potom si to rozmyslel a jen ladně dospěl do koše. Gumps startoval rychlé nohy, elitní dribling a další pobítka pro Markusna. Tohle je souhra řekněme švédského rukopisu. Přišel do švédské nejvyšší soutěže, mají stejného agenta společně s Markusnem. Gumps je při chuti a podívejte se na tenhle úspěšný hod z jumpu. To je ohromná opavská smršť.
Tak Gam samozřejmě ten svůj skvělý výkon proti USK nebo celou sérii, kdy měl kolem 16 na utkání. Dnes to potvrzuje s tím vstupem do utkání, který zatím z jeho strany velice, velice kvalitní. No a v tom závěrečném nebo konečném utkání čtvrtfinále proti pražským USK Keenan Gumps zaznamenal 28 bodů a k tomu dvakrát po pěti číslech u doskoků a asistencí 5 a 5. Neúspěšná šestka Hansa Mikkelsena. Na druhý pokus už Američan bezchybný. Šířina. Bráněn Bálentem. Jadek. Když si řekl hodně vysoko postavený Markusson. Brněnský obranný doskok Krakoviče. Krásná souhra, jen k tomu zakončení to znovu zastřípalo. Jen jako před minutkou Mikkelsen ani Krakovič neuspěl. Tavská ztráta. No tak nakonec nikoliv. Čiřina už vypustil ten míč dopředu, aby neporušil pravidlo o krocích. Nemohl házet, ale potom se od brněnské nohy odrazil míč do zámezí. Mikkelsen kroutí hlavou, není zatím spokojen s vývojem duelu. Asi i s individuálním projevem jeho místo zaujme Puršo. Další úspěšná střelba, tentokrát podání Jakuba Šiřiny a znovu to bylo za 3 body. Opavský rozehrávač tak načíná i svůj individuální střelecký účet. A dobrý signál Opavský z pozadní čáry vyhození, uvolnění Šiřiny do rohu. A druhý se Krakovič oplácí stejnou mincí. Potvrzuje tu skvělou fazonu z posledního utkání proti Pardubicím, kdy Radion byl strujcem toho postupu hráčů Brna v tom domácím utkání. Jakub Šiřina sportovně pomohl Šimonu Puršlovi. Jsem spoluhráči národního týmu na nohy. Už prošel to tažení Čechů čínským světovým šampionátem. Nezažil potom, když v širším výběru byl ještě v Koreji. V přípravě. A další trojka z jumpu, ale tentokrát to ten neměl vůbec jednoduché. Šiřina. Porš hladně si poradil s tímhle nájezdem. Brňané snižují na rozdíl 4 bodů. A těch bodů se urodilo. 24 za necelou 5minutovku. Gumps. A znovu jeho přesná ruka. Krakovič u něj nebyl na těsno. Příliš místa pro Gumpse. Krakovič byl 2 metry od něj. Byl vlastně úplně bez obrany. A tam se skvěle dnešním utkání. A znovu Puršo. Dobrá spolupráce, brněnský hráči, pěkná přihrávka. Celé to začal Mišula. Takhle nezišně vybídl Puršla na steč. A Gumps opět. A znovu je neomylný. To je opravdu fantastická ruka. 3-3 to má za 3 body. No a k tomu přidal ještě jeden dvoubodový úspěšný pokus. Zatím 100% střelba u Gumpse. Na druhé straně Puršil využil toho, že přesně obránce je mnohem vyšší a nejde už úplně k němu na trojkovou čáru a nebyl úspěšný. Filip Zbránek to teď vyřešil chytře, věděl, že je v nesnázích a tak narazil míč o Puršlovo tělo. 20-12. Dvojité střídání na straně basketu Brno, Roman Marko.
Drakovič opouští na chvíli scénu. Přichází Juričič společně s Málintem. No a Blum to zkouší i nějaké 2,5 metru, 3 metry za obloukem. Zvíš krátké. Možná zbytečně z takové velké dálky. Myšula se teď hlásí k promyšlené osobní chybě. Věděl, že musí zatáhnout tu záchranou brzdu. Už se kolem něj z bránek rozbíhal. Markusson faulovaný. Točí, ne, opak, byli pozorní, když tam pomohl Markusson rukou při postrčení svého obránce, aby se dostal k tomu nahozenému míči. Bylo to posouzeno jako jeho útočný faul. Markusson dominuje nejen svými doskoky, ale vůbec celkovým přínosem má i nejpřesnější střeleckou potenci za 2 body, ale pokud do ní počítáme ty pokusy, které nám tady předvedl, tedy ty smečované koše, tak tam se opravdu nemýlí. Tam je to 100%. A zpravidla si vybírá ty podkošové prostory. Markusson žádné daleké střely. Gams se teď rozčiluje. Myslím, že se jednalo o faul. Ten epistrut teď Kouřilovi. Ten se snažil vypíchnout Puršlovi míč od driblinku. No, Gams tam byl v tom pokusu odpíchnutí podle mě faulován. Teď to ještě jednou uvidíme. Dokonce možná dvěma brněnskými hráči. Zápětí rychlý protiútok Brna. A faul Radovana Kouřila na půlici čáře. Náramný pokus přes hlavu. Vyšla elegantně. Velmi těžká střelecká pozice přes tak vysokého pivotmana, ale na druhou stranu ta střelba přes hlavu hákem je velmi těžce pranitelná i pro hráče, který má 220 cm. Gams teď posunul míč, Kouřil. Málintův zákrok, zásah nohou. Gams si odchází odpočinout, když pomohl, přispěl svému týmu už 11 body, 2 doskoky, 1 asistencí, to vše za 7 minut tohoto semifinále. Zkušený vránků doskok. A pak vynucený faul. Kterému se hlásí Juričič. Taky Filip Vránek si letošní playoff opravdu hodně užívá. Myslím si, že hraje s velkou chutí, hodně pomáhá svému týmu. Jeho utkání, jeho zápas na nám USK byl jeden z nejlepších v této sezóně. Je to hráč, který je vlastně velice komplexní, jak pod košem, tak zvenku. Je schopen střílet z 3 bodové vzdálenosti. Teď ukázal, že i doskok pod košem soupeře je jeho silnou stránkou. 22-14, rozdíl 8 bodů ve prospěch domácího kolektivu. Vytažená ochrana domácí. Tohle bylo určitě hodně divoké. Myšla mu ukazuje, pojďme to sklidnit. On to chtěl řešit bleskově, vyhodit ten míč, protože se tam skýtalo přečíslení. Tím, že byl zbojován. Kouřil. Ale míč mu při driblinku se snažil obtočit kolem soupeře, utíká. No, trenéři hodně často používají, že právě po trestních vodech, kdy jsou všichni hráči na té útočné polovině, okamžitě nasazují osobní pressingovou nebo zónovou pressingovou obranu. A to by hodně někdy hodně překvapit vyhazující tým. Ušila. Jakub Nečas, posunul míč. Košu nemá kam. Šula střílí a ve velmi obtížné pozici zaznamenává dvojkový pokus, dvoubodový.
opět těžká střela z jeho ruky, tam Luděk Turečka hodně dobře bránil, reagoval na tu fintu první, ale přesto byl Alexander Mišola úspěšný. To ukrajinský hráč posila brněnského týmu. Richarda Balienta, Roman Marko. Trestné hody pro Luďka Jurečku. Nám prezentuje přesnost své ruky pátý nejlepší střelec za tři body celé soutěže. Mám myslím, že i 90% trestného hodu je velice slušné číslo. Přesně tak, dokonce tři borci jsou, figurují mezi nejlepší desítkou exekutorů šestek. A je to Kvečka, Jurečka a Gňádek, tedy trojice borců opavského týmu. I proto má Opava druhý nejlepší účet ze šestek a vysvědčení v dosavadním průběhu soutěže. Třetí osobní chyba na straně Slezanů. Brněné už svého Penza pěti faulů dosáhli a tak domácí mohou házet po jakémkoliv faulu. No tak to jsou věci. Mišola znovu ekvilibristicky. Podobný nájezd, tak před chvílí, nebylo to přes, čistě přes hlavu a takovou podlíku tím pod rukou bránícího hráče. Taky velice těžké zakončení. Ten míč, ano, se nejspíš odrazil od těla Puršla nebo Nečase do autu. Já jsem tam viděl nohu Filipa z bránka, uvidíme, jak to teď rozhodčí posoudí. To byla noha, od nohy se to odrazilo, ale... No to z dané nohy, která čuhovala nebo černý kranek, tak na to noha hostujícího hráče. Nečas z těch borců, kteří se na playoff volili přelip. První bod Jana Švandlíka v zápase. A dospěl ke druhému. Za pomocí obroučky. Šula. No a podívejte se, to jsou věci. Vyšula se hodně připodobně Gamsovi. Svojí přesností. Jurečka mu to vrací. Jurečka ukazuje. Mini soupoj těchto dvou hráčů. Co je jeho doménou. Závěrečná minuta úvodní čtvrtiny a už jsme viděli 50 bodů. Myslíš, že zvlášť Lubomír Růžička nebude úplně spokojený, 29 udržených body v první čtvrtině a to ještě není konec, že zbývá necelých 38 sekund. Ale na apel Petra Čutka byl svolán tenhle oddychový čas. Vojtko, hej! Volej! Roman! Nevši! Kerli! Danilo! Šimon! We go zone! After second pass! Switch! Like match up and switch everything! Okay? Last position! Last position! Thank you.
Pokyny jasné, Ložužička. Tím, že teď budou hráči Brna bránit, tak naordinoval zónovou obranu, nicméně po druhé přihrávce okamžitě do osobní obrany s tím, že se všechny hráči situace budou přebírat. A druhá část tajmotu se týkala konkrétní útočné akce, na kterou ještě by měli mít hosté poměrně dost času. Roman Marko neomylný, 100% bilance v téhle minisérii. Jak jsou oba přesní. Jan Švandlík v obtížné pozici. Pohybem vzad s úskokem, step back a přesný zásah. Tenhle koš by platil, ale Jurišič nedopravil míč dovnitř obroučky. Úvodní čtvrtina končí vítězstvím basketbalového klubu Opava, ale dokázali zvítězit v tom posledním duelu, a to na zdejší palubovce. 87-74, celkem vysokým rozdílem 13 bodů, kdy se na výhře Jihomoravanů podíleli nejvýrazněji Bálen s Miklsnem, oba střelci 16 bodů. Dnes Miklsen zatím pouze na třech bodech. Balint na dvou. Uspěl z té první střely v úvodní minutě. A Nečas dokázal nakonec zabránit Kvapilovi ve skórování. Výborně počkal. Kvapil tam zbytečně fintoval. A právě na tu fintu Nečas nereagoval. Krásná přihrávka. Vynikající. Řekl bych Mišula v tomhle případě znovu nominantem do basket parády. Se svojí asistencí. Výstavní. Sezané téměř neminou. Střelecký pokus. Taky velice rychle po té sloně, tam není moc prostoru pro výpomoc pivotmana, využil toho, stačí mu metr místa, úspěšná trojka. Na druhé straně Marko neúspěšný. Dálky a vtržení míče budou domácí, protože se hostující lavička mohutně rozšiluje. Ale tahle situace bude přezkoumána na videu. Pojďme zkusit ještě jednou vytáhnout ty žluté cedulky, jestli vás můžu oprosit. A do toho tak lehce veselskání s Bubrem si pojďme zasáhnout. Samozřejmě, každý detail v tomhle zápasu může rozhodovat. Já nevím, přiznání míče třeba pro brněnskou stranu. Nevím, fakt mě už letos to bylo kolikrát, to vypadalo jasný, pak přišlo video a bylo to úplně zaznáno. Poznám hlavní kameru, mám. Vidíme tanější záběr. A teď tam hrál žlutej. Vidím já, jestli tam ty kamery. No, to znamená, budeme tam mít 8.57. Byl míš na obrouce, ještě to vrátí jenom. Bude hrát červená, jo? Byl na obrouce, takže 14, jo? OK. Tak to ukáž, jo, Štěpáne? Já? Ty. No to je těžké. Tady ani video nepomůže. Tady by zřejmě pomohlo jen přiznání. Rakovič ten míč měl vlastně na ruce, ale potom tam přišla zřejmě ruka opavského hráče, která ten míč posunula do autu, takže míč pro červeno-černé hráče z Brna. Miklsen to zvládl, přestože byl vychýlen z osy v tom ostrém souboji s Gňátkem. Narazil do něj pod košem, ale ustál tu pozici a dva body pro hosty. Thank you.
Slezané se dostali k míči, dopracovali se k němu a nadále jsou v jeho držení. Gumps, jumpu, tentokrát se zhoršil lehce svoji procentuální úspěšnost. Nicholson faulová. Je to možná trošku domácí překombinovali, těma několika přihrávkama pod košem. Nakonec to skončilo doskokem nejvyššího hráče, teď aktuálně na polubovce. A to už neplatí, protože do hry se navrátil urostlý Viking Matias Markusson. Opět přes hlavu, přes Markussona. Míč se odráží vysoko na desce, těžkého bloková, prakticky nemožné. Ani Markusson se to vlastně nesnažil. A Vyšula si opravdu výborně pomáhá se 188 cm. Prostě nedávání Markussonovi šanci tu střelbou přes hlavu jej jakkoliv bránit. Krakovič. Nejspěšná donáška. A tohle byla naopak dárná distribuce míče do koše. Radovan Kouřil prolétl s míčem hbitě až na místo určení a ještě si přitom vynutil faul. 1-6 k dobru. Výborně využil té mezery v obraně hostů. Taková nekoncentrace, šel až do koše, žádná výpomoc. Navíc ještě bezpečný hod. Radovan Kouřil sice nezvládl svoji šestku a hlavně Markusson nerozkočil, respektive rozkočil, ale neudržel míč v rukou a tady je bleskový kontra a Mikkelsen se s tím vůbec nepáral. Rozdíl pouhých 6 bodů. Jumps versus Mišula. Podívejte se, jak si tenhle ostrostřelec počíná nadále. Obrovské sebevědomí přes bránícího hráče, jsem menšího Mišulu, ale i to je těžká střela. Nekompromisně, další 3 body. Krakovič, nechtělo se mu zakončovat, posunul míč dál. Takže neúspěšný pokus Matěje Dáně z toho podkošového prostoru. To je skvělý sprint, teď ještě jednou víme ten ukázkový rychlý protiútok, na jehož konci byl Mikkelsson. Viděli jste, že doskočil, přihrál si svému spoluhráči a byl první protiútoku. To je pro hráče takového zrůstu opravdu výjimečné. Čiřina nemá dnes takovou minutáž, jako jsme u něj zvyklí, samozřejmě po návratu. Po zranění. Ale tohle nemohlo dopadnout jinak. Tady Mikkelsson na něj uhnul. A Markussonův třetí dunk v zápase. Mluvil jsem o něm a o jeho výtečné střelecké potenci za 2 body, kde je na více než 62% nejvýše ze všech hráčů Kooperativa NBL, ale samozřejmě on si pomáhá zvláště těmito nekompromisními, neomylnými zásahy. Roman Andranič, Jutek Šužina, Jutek Slavy, ty máš Gumpsa, with Gumps we switch. First position defensively. We go zone, zone, to break. Offensively now, short. For you, under, reach, Roman, you make the ball. Cracky, carry, short, okay? Come. Let's go, fellas, step by step. Tak slyšeli jsme v tom timeoutu, že vyjadřoval velkou nespokojenost Luboše Růžičky hlavně s tou obranou práci jeho hráčů. Poslal zpátky na hřiště Romana Marka, kde měl plnit obrané úkoly na Kubu Šiřinu. A myslím si, že tím lepší odstřelce utkání, s kterým je Keenan Gump, se ujme Bálint.
Kaps už na 14 bodech. Sekunduje mu na opačné straně Alexander Mišula. Také další dvojciferný střelec na straně Brna. To jsem vytažený. Balin. Zkouší to sám a je přesný. Výborné uvolnění okolo solnicího pivotmana. Vytažený Markusson, jako by moc nevěděl komu, a už se pomalu posouvá na své operační středisko, ale nebylo ho potřeba, protože tohle vyřešil individuálně Jakub Slavík. Tady se opravdu pálí ostrými. Další neomylný pokus také z opačné strany. Hanso Mikkelsen. 11 bodů. Vyrovnává se Mišulovi. A Lind. A tohle je trestuhodná chyba. Tři Brňané šli na Gamse, který si teď troufal. Úplně vynechal spoluhráče. Tak měl pod košem čtyři hráče, by ten dostal, takže run and gun, jak se říká. Neúspěšný, na druhé straně opravdu hrubá chyba pro tom protiútoku hráčů Brna, 3-1. Balin to řešil ještě dobře tou zadovkou, protože ta byla přesná, ale myslím potom... si, že měl volit spíš vyššího Nicholsona, který měl startováno v tom protiútoku, a asi by to skončilo jinak. Málo kde vidíme tak chabé zakončení situaci 3-1. Jako v tomhle případě. Časový limit pro opavský útok uplynul. Ale ještě tomu předcházel nedovolený zákrok ze strany brněnského hráče. Ne, ruce! Čiřina. Markusson, když vytvoří clonu, to je panečku hradba. Tohle Brňané zvládli. Jenže Kerner, alespoň faul. Teď se možná trošku zaleko v té poslední chvíli probíhajícího Martina Hňátka, ale myslím si, že to nemohl na to natolik vykolejit, aby nebyl schopen ještě zakončit, protože byl prakticky v koši. Dva. Tohle se určitě žádalo. Završení dvěma body s jedním přídavkem v podobě šestky. První trestný hod Kerner využívá. Doskok, počkáme na střelu, wait for the shot. Kerner úspěšný v obou případech. Vyžel. Vzal dát potom na čas a střílí sám. Nepřesně. Rychlý brněnský přechod. Bleskový, zamršený Krakovičovým podkošovým úspěšným zakončením. A Brňané jsou znovu v kontaktu. Teď se opět přiblížili na rozdíl 7 bodů. Už byli na odstup 6. Ale z těch 11, nebo z toho 11 bodového deficitu, už zase téměř polovinu umazali. Impuls pro Petra Čutka k zvolání bojové porady. Go back, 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 go back,
Nicméně byla tam určitě i reakce na ten předchozí koš Perna, ten rychlý protiútok. Myslím si, že nebyl úplně spokojený s tím, jak jeho hráči reagovali na neúspěšnou střelu a návrat do obrany, který tam už je chyběl. A to může být pro Brno cesta, jak to dnešní utkání dramatizovat, ne-li posunout vítězství, protože teď opravdu ten jejich protiútok je velice, velice rychlý a všichni hráči jsou velice atleticky dobře připravení, běhaví. Na druhé straně Bránek razantně, Filip Bránek. Krakoviče, souboj kilogramů. Myslím si, že trošku menší vzrůst Filipa z Bránka, ale ta váha je na jeho straně. Puršo se netroufl na střelbu za tři body. Ani Marko, ale teď už to Puršo bere na sebe. Není přesný, ale je zde úspěšný doskok, o který se postaral Richard Körner. A pak dopravil míč do koše. Rozdíl pěti bodů. No, tohle by byla velmi efektní záležitost, pokud by skončila bodově. Ale nerozumění také na hostující straně. A znovu v tom přečíslení. No, Richard Bálint. Takhle nejprve sekl po ruce, po té pravé ruce Gampse. A je mu písknuta osobní chyba. První v zápase. Körnera se dokázal prosadit, brněnský skok a bránící protihráč mu odstoupil a Gamp se znovu s touhle situací dokázal vypořádat. Je na 16 bodech. Vyšulá! Po další odmlce se opět prosadil svojí druhou trojkou. A Gamp. Úplně čistý průstřel. Pátá trojka ze 7 pokusů, přičemž ty dva byly, řekněme, takové hodně z dálky na efekt s nabitým sebevědomím. Velká chyba v obraně, chyběla výpomoc. Körner se spoléhal na svého pivotmana. Růžička posílá na obranu Gamse svého dalšího hráče, tentokrát mluvil o Jakubu Nečasovi, uvidíme, jak si s tím poradí on. Mišula, péči Gamse, to byl dvou nejlepších střelců. Čas. Ale Puršo nedokázal přesně zamířit. A pak se k tomu balonu dostal. Tohle bylo čisté. Bálint má rychlé nohy a zachránil tenhle míč. Puršo skóruje, ale tohle je určitě příspěvek dvou bodů od Richarda Bálinta. Bálint má rychlé nohy a dlouhé ruce, vidíte jeho proporce. Vyškrábl ten míč, už to nebyl out. A tohle byl další čistý zákrok, ale Nečas se tentokrát ten nedostal k míči, tak jak před malou chvílí na opačné straně šíře hřiště Bálint. Krásně vytáhl ten míč.
prakticky z autu. A ještě přihrávka na Kurčova. Hlavně už byl v klidovém režimu, že neporušil pravidlo. Myslím si, že by to byly kroky, ale oni by to ani kroky nebyly, ale to pravidlo by bylo písknuto. Přesně tak. I bez kroků. Rams. Markus Novák slona pro jeho parťáka. Nečas se úplně odstavil z role, švédský obr. To možno zbránění a podívejte se na tuhle pobídku pro Šiřinu. Ale Bálin ho znovu rychlýma nohama a hlavně čistým přístupem dokázal odzbrojit a ubránit. Marvan Kouřil na místo Jakuba Šiřiny. Při domácím vedením o 8 bodů. Rakovič. Brněnská laciná ztráta. Rams bere to všechno na sebe. Ale teď si troufal až příliš. Oh, teď vystoupil Gams proti Nečasovi. A zvládl to také čistě. Výborná obrná práce teď. Teď jednou vidíme, jak se zastavil. Teď ta bojovnost. Přihrávka na Kouřila. Teď to posoudit. Ten s tím popojil hodně. Myslím si, že 2 metry po palubovce, po břiše by mohly být kroky. Ale přiznejme, že stejně taky Bálin lehce popojil a rozhodčí tu bojovnost netrestali. Porušení pravidel. Neča se teď postavil do cesty obřímu Markusnovi. Byl to s faulem. Ale tak ceníme odvahu mladíka, jak se postavil Vikingovi. Nejlepší střelec soutěže za 2 body. Teď trošku soudí, ale mluvili jsme o tom, že hodně jeho příspěvků je díky Danku. Ale jak taky jsem dlouhodobě v hranice trestného hru na 63%. Dams, stihl to. Je to jeho velké show. První půle patří Damsovi. Docela jistě 22 bodů. Za 17 minut pobytu na hrací ploše. Kouřil ještě. Časuje. Buzzer shot. Ale neuspěl. A tak opavští vítězí. Po úvodní 20 minutovce nad basketem Brno rozdílem 9 bodů. 54-45 po přesvědčivější úvodní čtvrtině a vyrovnané druhé periodě. Když už drželi, nebo dokázali Brňané držet krok a byli blíž, byli už na 5-6 bodech, ale potom se znovu. To je aktuální rezultát po 20 odehraných minutách a teď po poločasové pauze startujeme tedy třetí čtvrtinu a jak už bylo řečeno ve studiu, ano, Brno nastřádalo dvojnásobný počet asistencí oproti domácímu týmu
A to zvláště kvůli tomu, nebo díky tomu, že Gams to bral na sebe hodněkrát už od své poloviny, kdy si vytribloval pozici, jumpu vystřelil a byl neomylný. Ale budeme zvědavit, zdali mu ten střelecký prach splhne, či nikoli. A bude pokračovat ve svém suverénním výkonu, který se zatím zastavil na 22 bodech. Pavská ztráta, na tahu jsou Brňané, Marko, neukvapil se, Bálin tohle umí, ale byl dost daleko od oblouku. Gams, jeho další ztráta. Teď trochu laxně bych řekl, že přišel ten míč, šel do dvojtaktu vlastně od koše, neviděl ani svého spoluhráče. Zbytečná ztráta domácí. No ale tohle zvládl Žiřina čistě, kdy vypíchnul Körnerovi míč zdržení. A tohle je parketa, kterou využívá velmi intenzivně Jakub Slavík v celé sezóně. Malin, jeho ztráta. Měl 11 bodů. Žiřina. Paul spáchaný na něm. Trojku, dvojku, já jsem ukázal zhleda tady toho Slavíka. A si se na to už podívat. Si se na to už podívat. Budeme se na to podívat, jo? Rozhodčí ještě dají hlavy dohromady a nejen sami, ale i s pomocí techniky. Mám řešit tu situaci, při které přišel Robert Bálint o míč. Pardon, Richard. To je master. Richard Bálint o míč a tak zpátky tu kameru. Nakonec posuzují dva nebo tři body při té střele Jakuba Slavíka. Ale pro mě to tam je, i tady z toho záběru je to vidět. Malinkatej přešlap, tam je platí výchozí, rozhodnutí. A za dva? Já jsem ukazoval dva. Okay. Jo, proto jo, zrovna zůstává. Jo, jo. Jo, pořádku. Dva bude, jo, platí to, co bylo ukázáno. Platí výchozí rozhodnutí, jo. Ale rozhodčí to ukazovali správně, ona to byla třeba za dva body. Ale byla ukázána, já jsem ukazoval za dva hned. Sudí vytyčil dva prsty ze své ruky. Žiřina vidí úplně volného Markusna. Tohle je pak nebránitelné. Brňané se nechali nachytat. Nikdo u Vikinga. Pokud Brňané chtěli nastoupit sebevědomě do druhé půle a dál umazávat domácího náskoku, tak se stal pravý opak. Zaostávají o 13 bodů. A Gams doskakuje. Navíc si vynutil faul na Markovi a to vše poté, co Körner nedokázal přesně zamířit za tři body. Tak já jsem čekal trošku větší aktivitu nebo nápor hostujících potom tu pro druhého poločasu a tím jsou takový trochu přejetí, bych řekl. Žiřina a jeho levačka tentokrát mlčí. On si říkal úplně volný Krakovič o míč. Namísto toho přichází brněnská ztráta. Mišula tam nevyužil příležitosti. Vams. To není taková sláva jako v první půli. Tohle pokusem si trošku pohoršuje své procentuální úspěšnosti. Střílel za dva body. A následoval jasný faul. Teď to vidíme ještě jednou na Krakoviče. Matias Markusson si pomohl hodně na těma rukama do jeho zad. Thank you.
hodně beznadějný pokus Mikkelsenů. A Lubomír Růžička už sahá ke dvojstřídání. Už vybízí dva své svěřence, aby nahradili dvojičku. Mikkelsen, Krakovič, přichází Puršo a Kurečič. Velmi elegantně a ladně pronikl až do koše Jakub Sabík. Jeho 8 bodů v tuto chvíli. A Lubomír Růžička reaguje, protože jeho tým zaostává o 15 bodů a hlavně se stále po 3 odehraných minutách nedostal k jedinému koši. Samozřejmě velká spokojenost Lubomíra Růžičky na lavice Brna před tou poslední fází hry, přesně jak si říkal, 3 minuty bez jediného bodu ve druhém poločase. Takže už je reakce i na to, tu hecující, pozbuzující timeout. Viktor Pulpán zraněný, ten by samozřejmě Brnu moc pomohl, pokud by byl schopen nastoupit, ale viděli jste jeho poraněnou levou ruku. Tahle indispozice mu nedovoluje nastoupit. Mišola, ne, není zdaleka tak přesný jako před změnou stran. Určitě velké oslabení. Jarek, ale teď nevěděl vůbec o Mišlovi, nikdo mu nekřiknul. A ukrajinský navrátilec na brněnskou polovinu čistě odebral Gňátkovi balón. Čas doskakuje. Duričič si netroufl proti vysokému Markusnovi. Závěrečných 5 sekund pro brněnské zakončení. Mišula, faulován. I když Petr Čurek se mohutně rozčiluje, že Slavíkův zákrok nebyl v rozporu s pravidly. Ta roznožka ve vzduchu, je to vidíme, jak vykopl tu pravou nohu proti svému obránci. To my se rozhodčí posoudili hodně přísně. 3 trestné hody Alexandra Mišuly. Já vím, že to bylo, co započal angažmá v Brně, tak drží průměr bezmála 14 bodů na zápas. A dnes je právě na tomhle čísle před exekucí trestných hodů. Vyšle na svůj 15. bod v duelu. A připisuje první bod hostů této třetí čtvrtině ve druhém poločase. Po 3 minutách a 45 sekundách. A ještě jeden pokus pro Mišulu, protože byl faulován při trojbodovém pokusu. Tak teď ukrajinská akvizice v brněnských službách dokázala umazat na 12-bodový rozdíl z pohledu Brňana. Vams. Je tohle byl velmi ostrý souboj, který sváděl Nečas. Markusen si doskočil, ale pak nezamířil přesně. A tohle je příliš zběsilé na Matěje Dáňu. Se dalo řešit jistě přesněji, precizněji. Teď si vyšlápl Nečas na Gamse. Nedovoleně. Omlouvá se mu za faul.
To je třetí osobní chyba, současně čtvrtá chyba hostujícího týmu. Ve třetí čtvrtce. Přizina pouze do obroučky. A teď tam výborně zareagoval Nečas, který čistě přelstil Markusna a pak přišel obrovský faul. Opět tam byl toho Matias Markusson, který tam trošku možná nešťastně se natahoval přes brněnského hráče a teď to vidíme konkrétně přes Furšla. I on má třetí osobní chybu. No je to ostrý souboj, ale příliš krátký hod. Je to paradoxem, že Mišula, který dává tak těžké trojky přes své obránce, teď vlastně byl nejlepší střelecké pozici dnešní utkání, byl úplně sám, tak netrefil zařízení. Dobře, ohlídal si míč. Velmi chytře. Slonil svým pozadím. Výborně bránil míč před bránícím Matějem Dáňou, který tam na něj hodně dotíral. Tak si vynutil na Puršlově. Faul. Opatří jsou, co se trestných hodů týká, druhým nejpřesnějším týmem soutěže. Více než 75% úspěšností. Dnes jsou o 8% výš svého dlouhodobého standardu. Hirčič. Dáňa. Furšl. Nebyl u něj natěsno Markusson, ale brněnský pivot to nedokázal využít. Použil. Markusson přesvědčivý při doskakování. Znovu nemusíme ani připomínat, že je nejlepším skokanem soutěže, nebo skokanem, spíše nejvíc a pozbírá nejvíc míčů. Teď obložení tří hráčů. To zvládl výborně, byl faulován. Markusson je nejlépe doskakujícím, ale co se říká útočných doskoků, tak zase tak vysokých čísel nedosahuje, že si pomáhá pod vlastním košem. To ovšem nebyl předchozí případ. Tyto dva trestné hody rodily právě po úspěšném ofenzivním doskoku. Patnácti šestek dokázali svezané zúročit. Juričič vysunuje míč na Nečase a ten je přesný za tři body. Koudil si organizuje vše před sebou a zkouší to sám. A je přesný. Radovan Kouřil a jeho jubilejní desátý bod v tomhle duelu. Zase chvíle prostoru, chvíle času a Radovan Kouřil svou obránce sleduje, sílí přes něj. Na druhé straně krásná podkošová práce Alexandra Mišuly. Už věděl, že má aby hrál o desku. No a tam se
teď připomíná poprvé pozdějně stran a rozšiřuje ten svůj 22-bodový poločasový účet se svým 3-bodovým zásahem a Lubomír Růžička reaguje oddychovým časem na to 14-bodové manko svého celku. Pressure on him! Hey, man to man switch! Switch everything! Man to man switch everything! Markus on střídá nebo ne? Markus on střídá? Hey! We go five down, Simon! Jeden ze světlých momentů, kdy Juričič vytáhl míč na Nečase a ten se prosadil úspěšnou trojkou, ale jinak moc toho kvitovat Lubomír Růžička teď ze třetí čtvrtiny nemohl. Určitě ne, teď naopak ta jeho reakce tady na autu byla hodně, hodně tvrdá, protože už se připravovali přestávce na to, jak bránit Gamse, který opravdu řádí. Právě teď mluvil o tom, že jeho obránce byl metr od něj. Jasné, že takový hráč v takovém laufu, jako je dnes, se od něj obránce nemůže hnout. Případně je nutné opravdu vypomáhat po tom sloní, po té sloně od Pivotmana. Pokyn k tomu je switch everything, to znamená, každá obranná situace se teď v obraně hráčů Brna bude přebírat. Mluvili jsme o absenci Plupána, krom toho chybí velmi jinak účinný Madden, ale také opavští právě mají své limity a své zraněné hráče, kterými jsou Dragoun a zvláště nejužitečnější hráč Final Four českého poháru Radim Klečka. Brňané odpovídají, takhle se Juričič zavěsil na koš. 72-55. Švandolík na použila zpět. Marko. Jurečkovi. Rychlá rotace míče. Mišula. Ne, tohle byl příliš riskantní pokus, ale on už neměl na vybranou. Ukrajinský střelec. Šimon Puršel. Teď zasáhl do obličeje Filipa z Blanka. Musíme se na to podívat. To byl kontakt, byl Losen do obličeje. V tom pohybu pravou rukou Losen vešel Filipa z Blanka do obličeje. Když byl to takový souboj u těch hráčů, trošku nešťastné, ale je osobní chyba Šimona Puršla. Ale rozhodčí si to prohlédnou ještě jednou, tenhle moment. Normálně to prý mají pro normální rychlost. Vypadá to suchý. On si na to nabit, jo? Takže jak jsem na tom stál? OK, nikdo neměl míč, to znamená, že ani nevíčka hází. Normální faul, jo? Takže potvrzeno. Normální osobní chyba. A tím pádem trestné hody pro Filipa z Bránka. Bránek dnes dosáhl zatím 4 bodů, teď rozšiřuje svoji bilanci. Je 100% a slezané v téhle disciplíně, tedy ve střelbě trestných hodů, jsou dnes opravdu mimořádně úspěšní. Juričič, Péči Gampse. A dospěl přes hlavu a s pomocí obroučky do koše. Teď si dolní postavení dobře dotlačil Gampse pod koš a pravým hákem, trošku ze štěstím, ale 2 body pro tohoto hráče. Gams a jeho individuální činnost. Riblinku ho vyrušil, ale podívejte se, jak Švandlík znovu
očastoval brněnský koš. 3 body. Teď možnost odpovědi. Ne. Ale Šimon Puršl operoval pod košem úspěšně. Dnes ohromný rozdíl té příborové potenci. Brňané jsou na 24%, 4 ze 17, Slezané 12 ze 23, jsou na 50%. A další trojka Gams. Ještě zvyšuje to, co si teď on byl říkal, další úspěšná, už 8. trojka tohoto hráče. A už 54% bilance za 3 body. Tomu se potom prostě nedá konkurovat. Téměř polovina bodů příborové vzdálenosti. Bezmála. Šel zatím 100% při střelbě z hranice trestného hodu a je na 20 bodech. Závěrečná minuta třetí čtvrtiny. Použil by znovu pomohl Markus Novacsona. Teď je jen smolně pro Opavské. Vypadl míč po dalším trojkovém pokusu zpět do hry. Znovu střelba Jana Švandrlíka. Marko. A Roman Marko se připomíná vlastně prvními body ze hry. Navazuje nějaký jedinou úspěšnou šestku a Radovan Kouřil je dnes při chuti. A hlavně skóruje téměř se zvukem klaxonu. Radovan Kouřil svým 12. bodem navyšuje Opavské vedení na aktuální skóre a stav 82-63, rozdíl 19 bodů ve prospěch domácího celku. Dynamický. Pikantní duel hrát semifinále proti Brnu, proti týmu, kde působil vlastně, on to není přímo navazující klub, protože Brno zatím, nebo basket Brno nedospěl zatím k žádnému, historicky žádnému titulu. Tenhle projekt se zvedá, ale pokud budeme mluvit o jihomoravské metropoli, tak samozřejmě je potřeba zmínit těch 23 mistrovských titulů, 3 samostatné soutěži a 20 federálních. A ten poslední federální zažil v roli rozehrávače i Petr Čudek. A potom navázal ještě 3 samostatné české soutěži právě v jihomoravské metropoli. Tak Petr Čudek vyhrál 4 mistrovské tituly týmu, který dnes hostí jeho svěřenci. Pokud tedy o té návaznosti můžeme mluvit. Vranek ještě udržel míč. Pro Slezany hraje vše. Ale musíme pochválit Vrankovu pohotovost. Rozdíl 21 bodů a Brňané nejspíš opravdu hrají o to, z čeho se pro zítřek odrazí. A zápasy po sobě v rámci play-off samozřejmě je i důležité i pro trenéry, aby rozložili síly mezi svoje hráče. Ve stavu, kdy už je rozhodnuto, což neříkám, že v tomto případě, ale určitě už trenéři myslí na zítřek a na to, jak rozložit síly mezi více hráčů a připravit se jak fyzicky, tak psychicky na další utkání. Janino Džuričič. Brněnská úspěšnost trestného hodu není tak vysoká jako u domácích. Snad jediná statistika, ve které Brňané
převyšují své hostitele. Je v rozchodcích 29 k 24 rozkočených míčů. Hartusson se prosadil poměrně pohodlně. Ten má na svědomí dnes 6 doskočených míčů, ale není to zas taková rarita, protože Brňané jsou dlouhodobě v letošním ročníku Kooperativa NBL nejlépe doskakujícím celkem celé soutěže. Mikkelson. 13 bodů, ale dnes není tak doskokově výrazný jako v jiných zápasech. Použil. Martinson si pohlídal tenhle míč a vynutil si faul. 12. V této pozici je už opravdu těžké čistě zabránit tomuto hráči skórovat. Pouze za cenu faulu, takže další 20 hory. Jan Markusson samozřejmě těmi svými parametry je hodně objektem faulu, 9. nejfaulovanější hráč celé soutěže. A ten souhrn nejlépe doskakující, nejlépe za 2 body střílející a dosti faulující, z něj dělá všechny tyhle faktory vlastně nejužitečnějšího hráče soutěže. Jediný má validitu nad 25, nad tuhle číslovku. Tak samozřejmě i nákup tohoto hráče v kuzovkách zasazení do toho herního systému Opavy bylo sebou neslo velkou změnu. Opava prakticky vždycky hrála s 5 hráči, kteří byli schopni střílet ze všech pozic za 3 body a podobně. Teď samozřejmě díky jeho proporcím vlastně snaží se využívat hodně pod košem, dávat mu míče do dolního postavení. Byla faulován s Frankem. Bránek samozřejmě reagoval na ten faul, který mu byl odpískán. Myslím, že se opravdu tím svým tělem prohýbal tak, aby se vyhnul brněnskému hráči, přesto to byla osobní chyba. Ale ten se nevyhnul jemu. Někde o to také míry záměr. No, zápětí, tam při nějaké diskuzi přichází technická chyba pro Lubomíra Růžičku. To asi ani nebudeme tlumočit, co to tam padlo. Se tryskají. Za tohoto stavu samozřejmě bylo na palubovce klid, ale tady se hraje na 4 vítězné. Podívejte, jak Mišula drží tu šířinu pod rukou. Který se mu tiskal, že přichytil šířinu. U toho začnem. Potom tam došlo k první slovní šiřina versus Mišila, pro mě po technické chyba oba dva. Jo? Ale počkej. Dáváme prostor rozhodčím, i když v téhle vřavě správně viděli, že tam Mišula zahákl tu šiřinu pod rukou, takže pískají mu faul. Ale potom došlo k té slovní výměně. Oba hráči technická chyba zřejmě. Jak Mišula, tak Kuba Šiřina. Thank you.
Co tahle střelba z Limomouky za tři body. Radovan Kouřil, kterého vybídl Jakub Šiřina. Nečas vytahuje míč ven na dráňu. Tohle byl Mikkelsen zásah. Je to Petr Křivánek. Mají všichni přeliv a Petr Křivánek se také zapojil do zápasu. A přidává se po druhé dnešním utkání Luděk Jurečka, jeho druhá trojka. Nečas. Tady je z každého útoku koš. Není to úplně utkání obran. Tak jako třeba páteční zápas Euroligy, kdy Bayern má proti Barceloně 59-52. Tudě Kudečka potvrzuje tu naši předchozí teorii o tom, že se bez kříž nebrání. 98-70. Další dva body po rozkoku. Nečas pod košem. Myslím si, že tomu Petručku nechce dělat přítrž tím timeoutem. A tím to nerozjede příliš neprostek jeho týmu. Ta volná zábava na hřišti, kterou oba týmy provozují. Tam to myslím, Petra Čutka jasně padlo. 100% koncentrace na obranu, že nebyl spokojený s tou volnou obranou svých svěřenců. A byly tam konkrétní pokyny pro Kubu Šiřinu, pro útočnou akci. Mám pocit, že zítřejší obrázek druhé partie bude možná úplně odlišný. Tohle trenéři budou jistě chtít eliminovat. Obrana se nejspíš nebude líbit ani Petru Čutkovi, byť jeho tým rapidně vede a nejspíš i výrazně vyhraje. Playoff se přeci jen více má dbát na obranou činnost. A je nutné udržet tu koncentraci po celý zápas právě v tom duchu, že teď vlastně ta volnější obrana může znamenat pro domácí, jsme to vlastně vyhráli i s tak špatnou obranou o tolik, tak se to může přenést do dalšího zápasu, což určitě Petr Čutek nechce. Jakub Šiřina samozřejmě je ještě limitován svým zraněním nebo tím, co zdravotně provázelo před tímhle duelem. Dnes je na čtyřech bodech jako Šiřina, ale také zdaleka nemá tolik minut, jako obvykle. Kams nakonec získal tenhle míč. No, nedorozumění na brněnské straně. Tam byli přesile proti Gamsovi. Tam trochu zmatkoval, chtěl ještě přihrávat pod koš Matiasovi, Markussonovi, ale ten míč mu vypadl. Nakonec ještě se šestým získal faul za trestné hody pro něj. Tam
Kunica, jeho 31. bod. A současně stý bod domácího týmu. A znovu Brňané v nesnází. Měli míč a dva se o něj prali. A že jim vyhodili soupeře do rukou. Ale tady opravdu na opavské straně lepí všechno Jan Švandelík. Jeho druhá trojka na třetí pokus. Nikolson. Až do koše. Kolec se mu rozestoupilo. Tady domáci viděli ten jeho nájezd otresného hodu, tu Ražanci, tak se mu radši vyhnuli. No, jako nic. Zdeněk Jurečka. 44, 100%. 60% bilance. Už na tuhle metu se dostali teď Slezané po trefě Luďka Jurečky. 18 trojek ze 30 pokusů. Tady Brňáci umí trojky, no. To ukázal i na druhé straně Jakub Nečas. Ten má 100% bilanci dnes, dvakrát sáhl do tohoto arzenálu, dvakrát produktivní. Jurečka. A znovu, jako stroj, jako automat, z každé pozice za obloukem. A Luděk Jurečka, to má, dámy a pánové, 5 z 5. 100%. Diváků sleduje tenhle duel, kde opavští už nasázeli Brňanům 109 bodů. To tradiční žluté peklo se ukazuje i dnes. Kalušní diváci hodně podporují svůj tým. Hlavně potkání, jako je to dnešní, spousta bodů, spousta skvělých střeleckých výkonů, takže o to líp se jim fandí. Mluvili jsme o jisté absenci precizních obran, ale na druhou stranu divákům se tohle líbí. Koše jsou kořením basketbalu. Kdyby to bylo dnes 120-85 nebo 120-90, tak se to bude líbit. Stejně jako za mořem. Ne, z brněnské strany to kolik nechodí. Petr Křivánek se nedočkal svého prvního zápisu do střelecké listiny v dnešním duelu. Vams. Za 3 body. A znovu. No. Že by se vyšplhali opavští až na 70%. Dlouhodobá bilance Slezanů za 3 body je 35%. Páté místo v dlouhodobém horizontu v tabulce, v téhle statistice. Dnes jsou téměř dvojnásob úspěšní. Agans! Znovu! To je střelecká exibice. 21 trojek ze 33 pokusů. A tam se možná i loučí. Mohl si ještě vylepšit svůj zcela jistě český rekord. 37 bodů, k tomu 6 doskoků a 4 asistence. Gala představení. Tohoto Američana působil v Rakousku, posléze ve Švédsku. Absolvent univerzity na Spojených státech. Na hřišti se ukázal Krištof Kavan.
který teď posunul míč směrem na Miroslavu Kvapilovi a ten byl faulován. Šipčivánek vyrazil ten míč při pokusu o smeč. Další trestné hody pro domácí tým. Druhý pokus, Miroslav Kopil úspěšný, jeho první dva body v duelu. No ale prosazuje se také Džuričič a je to taktéž za tři body do 17-81. Van nedopravil míč do koše. Aňa, krásná. No, náramná spolupráce, Šimon Puršo, krásná smeč. A ještě přitom byl faulován a tak může aspoň umazat z toho drtivého opavského vedení. Krásná zběh zóny Trailera, který dobíhal do rychlého protiútoku. Razantní zakončení smečí. No, Petr Čurek ještě organizuje proslov, přestože tenhle zápas má jednoznačného vítěze, o tom není pochyb a Slezané se v sérii dostanou do vedení 1-0. No byla spíš jenom taková formální dohoda, už možná týkající se toho, o čem se bude hovořit po dnešním zápase před zítřejší odvetou. No, Brňané se budou muset hluboce zamyslet, i když tady zaznamenali 84 bodů. To je perfektní počin a mohou to teď ještě navýšit, jenže Jarro, pokud nevím, jestli existuje tým, který by mohl říci, dali jsme v Opavě 84, možná 86 bodů, ale dostali jsme o 30. A pokud ten tým dostane 21 trojek, tak to říci může, protože to je opravdu něco úplně unikátního. Když se podíváme na ta čísla, tak domácí vlastně 21 trojek úspěšných a oproti tomu 16 dvojkových pokusů úspěšných, takže dneska je táhli trojky. Tady by se chtěl říct na to střílet dvojky, když máme trojky a trestné hody. Když jsi mluvil předtím, během statistik třetí čtvrtiny, že jsou ty trojky skoro polovinou z toho penza bodu, tak když je to více, že 21 krát 3. To je 63 bodů ze 117, více než polovina. To 60% díky té 64% úspěšnosti za 3 body. A ta byla dnes pro Brňany zdrcující. Zablokovaná střela nebo ruka a faul? Zablokovaná střela současně potom při tom dopadu Džuričič z něj fauloval. Takže tři trestné hody. Další technická chyba
Lubomír Růžička. A Lubomíra Růžičku provází opavský kotel. Takhle si určitě brněnský Loděvod nepředstavoval úvodní duel semifinálové série. Jeho tým přechodem přes Pardubice dosahuje loňského maxima. A vlastně maxima v historii tohoto klubu s tímto názvem téhle organizace. Do loni čtvrté místo. Do 19.85. Podívejte se, jak jsou opavští nadále precizní a zodpovědní v obraně a tohle celé vyšperkovalo teď duo Šiřina Kvapil. A herná přihrávka o zem Zadovkou Jakuba Šiřiny. A ta završila, smeč završila dnešní utkání v jedné bodově. Rozdílem 36 bodů poráží Opava v prvním duelu semifinálové série Brno. 121-85 a ujímá se vedení 1-0 v sérii, která bych řekl, že má divoký úvod, hlavně v rově, ale teď se hezký stumí tady. Nevím, jestli je lze navázat na takový střelecký koncert. Slezané dnes 21 trojek, 33 pokusů, 63 bodů, více než polovinu